CD, které se nazývá Beyond the Borders a vychází u vydavatelství New Portline. So we are going to do a CD release party now, and we have a new CD that is called Beyond the Borders, and it's coming at the quite new label that is called New Portline. And director of this label is Petr Marek, and he will come here and he will say something also. But first, I would like to thank to Petr that he helped me with the project and then he gave me chance to release this CD also with him. And I would like to thank to my colleagues and to my friends that recorded CD with me. And also to Oscar Grenberg, who is not here, who recorded also with us, but he's now in Norway and he cannot get out of the country this month. Yeah, unfortunately, also. So, česky taky bych to měl říct. Takže já bych chtěl poděkovat Petru Markovi za to, že jsem dostal šanci vydat také CDčko u jeho labelu. A chtěl bych poděkovat svým spoluhráčům, to asi vlastně říkat nemusím, protože oni rozuměli. A chtěl bych poděkovat všem, co nám pomohli s projektem. Fotografům, ale to určitě řekne Petr taky, jednotlivě ty lidi. Tak to je asi vše. Prozatím. Tak Petře. A chlapci, welcome. Come on stage. Dámy a pánové, jsem rád, že se nám podařilo uskutečnit dnešní večer spojený s křestem i v Praze, protože první křest byl 15. září v Kodani. Takže děkujeme JazzDocu. A já bych chtěl na úvod poděkovat všem muzikantům za výborné výkony. Jak se zmiňoval Luboš, tak i Oskarovi Grenbergovi, který momentálně je v Norsku a zastupuje ho tady Christian. A rád bych tady poděkoval mým kolegům, kteří mi pomáhají s vydáváním desek. Hlavně Luci Komárkové za děkuji moc za krásný obal. Jsou čím dál lepší, Lucie. Díky moc. Sešovi Dobrovodskýmu za krásné fotky a taky ostatním lidem, hlavně Augustovi Vangrénovi, který žije v Kodani, za perfektní zvuk a Lukáši Martinkovi ze Svárova. A ještě bych rád na závěr poděkoval všem sponzorům. Je to firma Adval, Sapo, Formplast, Elstav a ATH Stav. Děkujeme moc, je to pro nás velká podpora. Takže děkujeme a pěkný večer. Tak děkujeme, tak já jsem zapomněl ještě poděkovat nadaci Život umělce, že podpořila naše turné, tak také těm děkujeme. A my teď uděláme společnou performance s Petrem Niklem a zahrajeme vám improvizovaným způsobem dvě nové zbrusunové skladby, jedna se jmenuje Smoke, Kouř, a je věnovaná filmu Smoke, americkému filmu, ne českému, který natočil Paul Auster a Pain Punk. A ta druhá skladba, ta se nazývá Sen a je věnována mému snu, jednomu z mnohých. A ta má tři části. Se jmenuje Létání země a laguna. Tak třeba to v tom uvidíte.
tak si to vidíte. Thank you.
Thank you.